zásadní roli vedle onoho palpačního vyšetření, to znamená pohmatového vyšetření nádoru varlete, sehrává také ultrazvukové vyšetření, které nám odhalí jednak rozsah nádoru a umožní nám zjistit, jestli při operaci, která v drtivé většině následuje, je potřeba odebrat varlet celé, nebo jestli, řekněme, stačí odebrat jeho část. Celé ultrazvukové vyšetření spočívá v tom, že pomocí těchto sond, které jsou přiloženy na povrch šourku, zobrazujeme obsah varlete. Je to vyšetření pro pacienta zcela nebolestivé a časově velmi úsporné, trvající v řádově 5 až 10 minut. Jinými slovy, rozhodně to není vyšetření, kterého bychom se měli obávat. Pokud vyslovíme podezření, že se o nádor varlete jedná, tak v té chvíli se rozbíhá celý proces směřující k časné operaci pacienta, protože chceme získat co nejrychleji takzvanou histologickou verifikaci, to znamená důkaz toho, že se opravdu jedná o nádor varlete, a ten nezískáme jinak, než tím, že varle operačně odejmeme, odešleme na histologické vyšetření a na základě tohoto vyšetření potom jednak si ujistíme, že se opravdu o nádor varlete jedná, a na základě tohoto histologického vyšetření, které určí typ zhoubného nádoru, potom plánujeme další diagnostické, případně léčebné kroky. Ve chvíli, kdy je pacient přijímán do nemocnice k provedení operačního výkonu, tak v drtivé většině případů se odebírají také vzorky krve, ze kterých zjišťujeme cirkulující bílkoviny, takzvané markery, které nám pomáhají v určení rozsahu onemocnění, přispívají k určení typu nádoru a přispívají k tomu, abychom na základě dostupných informací z histologického vyšetření a dostupných informací z laboratorních vyšetření těchto markerů byli schopni adekvátně naplánovat další postup.